Všechno nám krásně jede, všechno nám krásně funguje, všechno vás vítám znovu tady na Satisfactory. A jak vidíte, trošku jsem tady přesunul ten hub, dodělal jsem tady nějakou tu podlážku, dodělal jsem tady ty kontejnery, dodělal jsem tady místo na na rotory. A dneska bychom udělali rotory, předělali ten beton, aby jsme ho na něco postavili, dodělali tu měď, aby fungovala. A mohli bychom si udělat ty smart platingy, samostatnou výrobu. A ještě si tady uděláme biofuel, takže tady máme hromadu věcí, co budeme dělat. A já se nejsem jistý, jakým směrem bych, tady bych chtěl mít prostě. To zabere hromadu místa. Nejsem jistý, jestli to bude fungovat. A to je jedno, a teďka stejně nebudu dlouho víceméně využívat ten biofuel. A já tady mám hromadu prostě věcí, které chci předělat, takže udělám jenom takový ten nejzákladnější biofuel, co vůbec existuje. Jenom to, aby jsem se toho zbavil, aby to. Dráty za chvíli budou problém. Jamhle mi dojdou dráty, což se stane asi brzo. A se budu muset vrhnout na tu měď dodělat. Ale mělo by to být na tu, na ten celkový rotory na všechno ostatní. Uvidíme. Při nejhorším se budu muset vrhnout dřív na ty dráty, no. Ještě tam jsou vlastně, tam ještě nějaká zásoba drátů, takže to nebude zase tak strašný. Aby to mohlo stačit. Takže, biofuel doděláme hned. Jenom napojím nic extra to nebude. Tady... A nevím. Tady pojedou třeba listy. Tady pojede dřevo. Dřevo. Listy. Schovat ten... Ne, já mám biofuel u sebe, asi říkám, že mám tak málo místa. Mám ještě hromadu listí. Hromada listí sem. Máme dřevo, tady nějaký biofuel, jako takový. Tady naházíme. Říkám, uděláme prostě základní, takže to znamená, že tady hodíme charger, mezi tady ty dva. Tady mířit sem. Tady máme konstruktor. Tady to bude předělávat. Napojíme, napojíme. A tady by to šlo, tady uděláme kontejner na to, na ten bordel. To není bordel, on zase bude hodit do budoucna velice, ale momentálně je to věc, která mi tady docela zavazí, potřebuji se to zbavit. Tady si uděláme výtah, tak se to lépe zpracovává. No spíš, ať to má kam líst. Tady máme solid biofuel. A jelikož jsem hovado a nechci si to napojovat na hlavní elektřinu, protože když tohle spadne, tak to vlastně prostě nepojede neustále. Takže to spadne, nic se nestane. Takže tady uděláme zvlášť pro to elektřinu. A pojede to z toho biofuelu, co to bude vytvářet. Tak. Máš biofuel. A to by mělo být na celý zpracování toho všeho, co tam je, plus ještě něco navíc. Já tady naházím tohle, vezmu si 200, máme to. Tohle jede, je to, řekněme, ten nejhorší setup, co tady je, jo. Ono by to mělo jít správně mnohem víc, tady by měly být dvojkový pásy aspoň. To dvojkový pás, co se neřekne. No, tohle je základní setup na náš biofuel, prostě přijdu sem, naházím sem věci, tady to můžu dát pryč. Dobrý, teď se vrhnem na ty rotory. Ty rotory, nebudu overclock, nebudeme nic dělat, prostě nějaký ty speciální movy, protože bychom to nějak speciálně upravovali a tak. Pojede to na maximum, tím, že to bude malý zbytek. Malým zbytkem myslím, že tady bude 10 těch tyček navíc. Jo, 10 tyček, to bude, vždycky to bylo 10 tyček. Tady je to? Je to docela dost velkého místa. Mohl hodit tady takto. Takto. Tohle do háje. Taky přesunout. A hodit to tady na střed s tím, že tohle otočím. Jde mi to? Nevíde mi to. Ne. Já doufal. Veškerá naděje není ztracena. To mám docela blízko. Můžu tady udělat ještě mezeru.
to. Ten straight vypadá líp. Jo, něco to vypadá, dobře. Dělám tady tolik toho prostoru, jako nemusí to být. Já to mám spíše z estetického hlediska. Samozřejmě na začátku je dvojkový pás, protože jdeme na 120. Ani jiný pás by to nezvládl. Jako ono to bude zabírat taky tak hodně místa, celkově tato konstrukce, ale říkám, víceméně to z estetického hlediska. No by to... Já jsem to netrefil? Počkat, ne, jsem to trefil. Ten blbej smelter byl blbě. Dobrý. Ono to bude zabírat taky tak dost místa, ale... Chce to postavit lépe. Rovnou napojuji elektřinu. Napojuji dráty, elektřina nepůjde ještě do toho. Ne. Zase jako předtím, dělám to z jednoho na dva. Který měl možnost to rozvíjet do ostatních stran. Jasný. Jo, tady mě vlastně vede to. Tady ten drát si nevšimete, ten vede k tomu. A konkrétu, to pak budu muset předělat. Dobrá, tedy. Potřebujeme dělat hromadu konstruktorů s hromadou... Naše hlavní nápad momentálně. Tady bude splitter. Tady je druhý splitter. Všechny jedou na tyčky, jo? Není tady žádný vlastní konstruktor, žádný smelter, který by jel na nic jiného než na tyčky. Všechno pojede čistě jenom na tyčky. A tohle design se mi líbí. To krásně prostě kroutí. Super. Nevím, musím se pochválit sám, nikdo jiný to nevím. Ale tady zase nás trká. To je takový popis, já jsem zapomněl, že konstruktory žerou neskutečně mnoho drátů. A těch drátů využijeme ještě hromadu. Takže potřebujeme udělat... No. Mnoho konstruktorů, protože hromada šroubků a dalších věcí. I 80 by mohlo stačit, to je na 10, co? Dobrý. Tak, máme tady ty. Konstruktor je tady další konstruktor. Asi jako předtím, to co na druhé straně prostě. Otázkou je spíše, jak chci dodělat ten konec. Tak krásně na na obou dvou stranách. Já něco vymyslím, ale na tím popřemýšlím lehce, mezi tím, co tady budu stavět. Ale snažím se přijít na nějaký styl, který by vlastně naplnil funkčnost. No to ani tohle nebude naplňovat moji funkčnost. Ne, to musí být ten. Tady. Ty, uvidíme. Na to, aby to fungovalo tak, jak má. Tím, že... Vypadá dobře. A přemýšlím. Měne napojem teda, zase klasický. Děláme tyčky, ty spojíme dohromady, že tady splitem rozdělíme na tři. To je takzvaná klasika. Tady u toho... To je 80. To... Blbý. Tohle 120, my potřebujeme jenom stovku. Kdyby tě 20 mohl odvádět tady vedle, a to zase bude vypadat tak blbě. Ach bože. Jak se nad tím přemýšlím, mám to blbě postavený, protože potřebuju méně toho. Méně konstruktorů. No, nic.
budeme pokračovat tady v tom trendu. Napojíme, napojíme. To. Takto. Nevadí. Nevadí, nevadí. A to nějakým způsobem vymyslím. Napojím sem, to napojím sem, to napojím sem. Tady. Tu dělám. Víceméně pro sebe odvod. To je prostě ten přebytek. To vlastně tady můžu. Můžu udělat dva přebytky. Vyrábí 30. Já to vyrábí 30. 40. Ale teď mě něco napadlo. Tohle bude dobrý, tohle bude dobrý. Tohle se bude hodit. Já vím, že teď momentálně nevíte, co dělám. Tak vám to hned vysvětlím. Rozdělili jsme ze no, 3 splitrů prakticky, a tady ze dvou. Prostě tyčky, tyčky, tyčky. To jsme rozdělili na 5 konstruktorů na šroubky. 5 konstruktorů na šroubky. Dostaneme před sebe merger. Tady dostaneme další merger. Tady dostaneme splitr. A to bude vypadat jenom pěkně z toho. Z jedné strany bohužel. Tady tu zrušeno základní pásy, tady nepotřebuji rychlejší. A tady je ten prostředek vlastně ten vývod, budu potřebovat rychlejší. Jiné co dělám. Jedny šroubky, druhý šroubky dávám dohromady. Třetí šroubky dělím na polovinu. Jedny jdou sem, druhý jdou sem, což vytváří 40, 40, 80, tady to dává 20, 100. Takže 100, 100. Tady zase můžu udělat, to můžu udělat předtím, že tady vezmu assembler. Já nevím. Je vzdálenosti zas. By to vypadalo dobře, abych tam mohl hodit ještě. To hodím až sem. Chybí mi dráty. Já bláznění. Tohle dáme pryč, protože tady nebudeme potřebovat. To je navíc. To je krásný, ale je to navíc. Tak. I napojíme další assembler. Jako předtím, jako jsem to udělal u reinforce plateu, prostě. Tady už musí být dvojkový pás, protože tady to nemůže jít na tým jedničku, to by nestíhalo. Tady jsou dvojkový pásy přímo do toho. Tady uděláme rotor. Další rotor. Nádhera. Mělo by to být rovný. Jo, je to krásně rovný. Tady mu zase mezi to hodím splitter. Ty pak bude dělit vlastně ty. A zase bych to mohl udělat přes ten mostík, ono to nevypadá vůbec špatně. Tak to. Takže. Tady to, co jsem si dal vlastně na bok. Tady je to na středu, raz, dva, tak to. Jup. Tak. Tady jsem to vlastně rozdělil, tady to dělím zase na. Pojím dvě tyčky, to je 30, tady to sem, tady se to rozdělí na 10, 10, 10, tady z toho dělám 30, to se spojí dohromady, dělám 40, tady těch 40 je sem, rozdělí se to na 20, 20 a máme ideálně hotový rotory. Tohle všechno, co potřebuje na rotory, to prostě jsou celý rotory. Nic víc nepotřebuje. Více mě teďka to můžu zapnout, samozřejmě nastavit veškeré recepty a tak dále. A můžu s tím dělat perfektní rotory. To mě zajímalo. Jsem přemýšlel, který má mít přebytek 10, ale nevím, kde jsem ten přebytek 10 vzal. No to je jedno. No jak blbě spočítal? Nezdá se mi. Moje hlava mi říká, že je všechno dobře. A já jsem to blbě nespočítal. Vím, že potřebuji 20.
80-80. Ne, nic mi nezdá, že bych ji dělal špatně. Nevadí. Nevím, uvidíme. Já si nejsem jistý, protože já mám prostě zarytý v paměti, že z rotoru byl přebytek 10, ale momentálně jsem to postavil. Nevidím žádný přebytek. Nemám absolutně nikde žádný přebytek. Nevím. U nás to pamatuju blbě, možná to byl jiný recept. Dobrý. Zaprvé to uvidíme. Ale prostě nenapadá mě logicky, kdyby tady nějaký přebytek mohl být. Protože tady prostě není. Omlouvám se, že jsem takový trošku confused, teda zmatený, jinak řečeno. Ale prostě měl jsem pocit, že tady má být přebytek. Mám tam přebytek jeden ten. Jeden celý konstruktor. Není špatra. Smelter, jeden celý. Je tam víceméně navíc. Tak, napojíme veškerou elektřinu. To je potřeba. To jsem to právě udělal. To napojil dva konstruktory na sebe, myslím, že to by moc nefungovalo. Je to napojený, není to napojený? Aha, já nemám kábel. Já nemám kábel, já si říkám. Pro mě to nejde. Jo, dochází suroviny, no, dochází kábliky. Vážně bych měl udělat už tu měď. Mě teda toho tak nechce. Ono to potrvá asi prostě chvíličku, jo. To není zas... měď není tak dlouhá. Mám prostě pár zapojení, ale... z nějakého důvodu se mi do toho nechce. Nějaké trauma. Z vyrábění tady. Drátů mám. Dobrý, to bylo asi všechno. Mohlo napojit, já nevím, tady ten sloupek. Tady stejně navíc. Jo, aha, ono by to celý mohlo jet, kdyby tady byly zapojený, samozřejmě teda nastavený ty. Paste setting. Paste. Jo, já nemám dost drátů, ale přemýšlím, co budu dělat s tím posledním. Debitkem. Jako... ale mám nápad. Jelikož je to přebytek. A já si nikde nevyrábím prostě základní věci. Abych zanechal vlastně... je ten vzhled tady toho, co tady máme, zadáno. Tak tady bychom mohli dělat platy. Nevím, 10. Takže je 15, nádhera. A tady bychom mohli dělat píčky, prostě to je taky 15. Tím, že tady postavím, nepostavím, protože nemám drát. Tak já. Sorry. Toho se odeberu. Tím, že by tady mohlo teda být prostě jenom taková takový přebytek malej. Jenom pro mě, co se týče plátů a tyček. Nic, abych měl navíc pro sebe, protože nic nevyrábím takhle bokem. Tak tady prostě budu jenom takový malinký přebytek. Navíc. Já tohle nejede, ono by to také mohlo jet, kdyby to mělo elektřinu, že? Jakož to nemá elektřinu, ježišmarja, ty dráty. Dráty. Ale dráty ještě jedou, ale nejsou zapojený. Tady je zásoba, dobrý. Bez problém. No nic to by byli, jakože víceméně už máme prakticky hotové rotory. Já se to tady ještě zkouknu, ale já prostě nevím. Mně v hlavě pořád skáče to, že tam mám přebytek 10. 10 tyček, že by tady měl být přebytek, ale prostě ten přebytek tady není. Můžu stavit na hlavu, prostě tady není. Nebyl, nikdy nebude. Nevím.
Možná si vzpomenu, nebo možná můžete do komentářů napsat, kde jsem udělal chybu, nebo proč jsem tak z toho zmatený, který recept to je vlastně. Dej tady to. Tak vypadalo. Jak jediná zásadní chyba, kterou bych tady mohl udělat, je vlastně nenapojit tady ty rychlejší pásy, protože na ty... Oh, to potřebuje rychlejší pásy. Nevím. Tohle mám rovně. Jo, mám to rovně. Jenom mi to prostě máte. Dobrý. Tohle by byly rotory. A jelikož máme rotory, jak jsem vůbec na to s elektřinou. No, skáče to docela dobře nahoru. A jelikož máme rotory i ty. Force platy. Zde postavím malinkou platformičku. Teď to ještě tak navýším. Dáme dvojkový skok. To je Coco Foundation. Tady na tom místečku. Hodilo mi to teď trošku delší. Tak. Jo, tak by se to hodilo mít dráty zase. Páne bože, ne tady potom jak to doděláme, tak jdeme na ty dráty. Těch drátů si udělám trošičku víc, ať máme trošičku do zásoby. Mohlo by stačit. Takže já tady udělám assembler. Ještě dál, aby to vypadalo lépe. A nebo? Já mám dopad. A nebo zas. To mi líbí tady ten kopeček. No tohle bude vypadat. Dobře. Je to jenom pro estetiku, jo? Není to nic účelovýho. Nic to by jako... Tím člověk měl... Jako... Hlad. Hamlad. No prostě si hrát. Takže jsem si začal vyrábět bokem ty pláty, že? Teďka zrovna došli. Jako nevyrábí se jich ve velkým množství, jo, ale jsou tady nevíc. Já nebudu mít dost plátů na to, aby si udělal tu podlahu. A tady si budu dělat smart plating. Prostě jen navíc, těch zbytků, co tady budu mít. Tady víceméně má nachystaný. Prostě pojedou smart platingy. Takhle. Jsem úplně jistý. To. Já. A chybí mi ty pláty. Bože, tohle nechci. Ten. Tohle klasický, tak default, jo. Trim plating, ty pláty, tady to vychází tak akorát, to se mi nechce brát. Tak jenom tak krásně jede. A mi se to nechce ubírat, to tady. Budu si dám fagot, já nemám žádné pláty. Jsem trošičku měl s tím stavěním, ale nevadí. Nevadí. A jestli si to udělal schválně, tak to, že prostě by to jelo posem. Pěkně posem. Nemám pláty. Já nemám vlastně pláty, když nemám pláty, tak nemám pláty ani na to, aby se si postavil platformičku na to. Platformičku na ty. Ty základní, no na měď. Jako skill plateu mám dost, jo. A tohle se mi nechce narušovat, protože to bylo docela průser. Jupí! Bych to mohl napojit ještě na elektřinu. Jsme u toho. A tady, takže by to mohlo jít tady z toho.
Super. Teď tady prostě pojede navíc. Já bych se pro ty pláty, už by tam pár mohlo být vyrobeno, na to bych dodělal tu cestičku. Na 14, hej. To je blbý. To mi nějak nedošlo, že nemám dost plátů. Teďka se všechno možný, že se stane, ale ne, že mi dojdou pláty. Jo, vypadá dobře. Ty zase. Defaultní mod. Já srandu. Tak dva pláty, tři. Proč mě hra zastavuješ předtím, než to dokončím? Ach jo. To vám umlouvám, ale pak tady toto je krize. Krize plátů. Krize plátová krize. Dobrý. Nádhera. Ale máme hotový, máme smart plating, permanentní výrobu. Víceně z přebytků. Já se na to podívám, musím se podívat na to zhora, myslím, že nemůžu. A můžu. Když se to postavil. Půjdeme na to zhora, jak to krásně vypadá. Jako, není to špatný, ten styl úplně není to, co jsem chtěl, ale dobrý. Ale jo, to jde. Možná bych ještě posunul tady tento pás. Tím stylem, že bych ho prostě posunul v té úrovně. Já zase nemám to. To je blbý. Jeden plát mi chybí. Jenom kvůli tady takové kravině. A zlatý přebytky. Tak, pojďme. Tak, nádhera. Já jsem to chtěl jenom posunout, aby to sedělo tak pěkně vzdálenostně od sebe. Ty mi řekli, že to máme docela pěkný. Máme rotory, máme ty, vytvoříme smart plating. To měla být, takhle měla vypadat první fáze. Ne, že jsem prostě přeskočil většinu věcí a rovnou jsem si to vytvořil v tým assembléru. Dobře, vzhledem k nouzové situaci, tady zažeru tohle. Nebudu žrát. Musím další plátky. Tady v této výšce prostě potřebuju. To mám 250 plátů, a víte co? Bohem! A nemáme ten Space Elevator. Musel padnout po větší dobro, já prostě nemám pláty. A potřebuji momentálně něco dodělat. Tady měď a ještě k tomu... Kdyby jenom měď, potřebujeme ještě dodělat měď. A potřebujeme dodělat betan. Tož bude náplň dneska. Rychle. Ještě bychom mohli udělat modular framey, ale na to fakt nemám beton ani pláty, takže modular framey necháme na příště. Tady nebudu držet, jakmile doděláme tohle, tak tím bychom dneska skončili. Takže počet surovin se velice tenčí a časově tyto díly začínají být docela náročné. Bych vás tady nezdržel zbytečně k něčemu, co tady nebude tak zajímavé, jako je třeba čekání na pláty a další věci, tak možná by si mohl udělat malinkou továrničku, zase klasickou, prostě jenom na ty pláty a na další věci, na to, aby se posunul. Takže čekat tam na ty pláty, co mi tam jedou těch pár za minutu, dobro, hodně času. Takže to zase máme do toho. Já nemám místo? Jo, protože já mám hromadu mědí u sebe. Já. Ej, můžeš mi vysvětlit, kde ses tady vzal? Já
normální. Asi tím, že tam nestavím ty Foundation, dostali spadnou jí. To je docela nepříjemný. Dík. Tak. Jsi sem dalšího, nebo co? Ne, tady, aha. Tady zvukuje duch, já tady slyším brták, neustalý ústejný. Žádný. Žádný beták není hrou. Jiný beták, kdo tady je, jsem já. Jinak příště samozřejmě postavím ten Space Elevator zpátky a postavím ho na jiném místě. Nebude tady zavazet. Hra. Tak, jsme měli být schopni. Mohlo to tady někde zase postavit, kurde fix. To můžeme to stavit dan. Já mám svoje způsoby, jak to postavit. Mě nezastavíš. Zvedem to na 4. Teď vychází to za pěkně na střed. Dám takto. Já nevím, jestli mi to vyjde. A je to na středu. Na středu, je to na středu. Default modu to jde. Můžeme se vrátit do toho straight. Jo, potřebujeme tyto. A tři. To? A to je. Jo, default mode, to dovolí ten straight. Je to ulička, ale. Ah, není to nejlepší, ale to už je. Dobrý. Já budu potřebovat hromadu prostoru. I když, to jsem vyrábět. Potřebujeme trošičku... To vezmeme, potřebujeme trošičku drátu a trošičku... toho. Trošičku... No, těch... Majru. To dělá 30 za minutu. Bude potřebovat kolik? 50 minut, já to je 30, takže to čistě musí být jenom na vajry. Ty dva. Teď jsem zapomněl, jak se dělají ty pásy, teda vajry. Tohle je víceméně jenom pro mě stavba, jenom na ty vajry, na to bych to měl, nebudem to nějak tím. Když jako mohl bych udělat z toho ty tu další součástku ty statory obvázané těma káblama, ale zase nevyrábím statory, takže by to bylo zbytečný. Tak jo, vajry, vajry, kábly, výborně. A já se jako zpět měným konstruktory, já se na to podívám. Poprčí ty jedou docela 20. Ideální. To znamená, že tohle, je to takto. Jo, já zase nemám káblí, samozřejmě. Taky mi dojdou zase ty platky. To bude ještě příjemnější. Počím si na takovou kravinkou, ale to by zase super. Vypadalo by to dobře. A ne, chce se mi do toho. Mohl. Protože nad tím, že bych prostě vzal tady jedny vajry, druhý vajry, spojil dohromady a tady bych dělal kábly, ale pak zase potřebuji dělat tady. Tady mezi tím potřebuji dělat ty. Proti ty. Dneska pršitu se nemůžu hnout.
Tady mu potřebuji splitter. Já mám ten splitter. Splitter rozdělit na dva, tady je merger, tady to spojí na jeden. Bum. Nádhera. Zabere to trošku víc místa, ale kašlem na to. Děláme konstruktory, teda bridge. Na středu, protože tady stejně bude střed to. Jo, počkat, blbost. Tohle je kravina, tohle nemůže být na jeden. To by to teda vypadlo jako. A tohle je průse. Tak krásně to vycházelo, ale je tady malinký průser. Tohle budu muset posunout celý. Moment. Jsem si neuvědomil, že jako proč to zabírají víc, než zabírají. Tak to posunout. Blbý koprší ty, všechno pokazí. Je vůbec potřebuje. Snažím koprší ty. A jestli ten pás, že se nezatočil. Dobrý, ale ten mrže tam může být. To tak nevadí. Jinak jediný, co děláme zatím... To by tady? Ne, to tam nedám, nikdy to spálnil. Tady. A to udělat takto. Dobrá tady. Tak. My to tam mi říkám. Ne, tohle je blbý. Já to chci, aby to bylo souměrný, aby to... Když už. Jo. Tak. Víš už, aby to vypadalo dobře. Takže to ještě posuneme o jeden. Zabere takovýho zbytečného místa. Nenávidím, ale dobře. Budíš. To blbo se platí. Ježiš, potřebuji všechny nastavit tak, aby na sebe seděli. Tohle budou prostě koprší, ty tady pojedou tady z tohoto. To dráty. Teda dráty, káblí. No, tady pojedou. Ty bych mohl nechat to. Dvojkovým. Dobrý. Za mě. Ta dobrá sestava. Docela dobře to vypadá. No, tady budou koprší, ty. Popršitý, kdyby náhodou nikdo nestíhal, co jsem dělal. Tak máme tady 4 smeltry. Tady tento smelter se dělí vlastně na 2 vajry. Ty 2 vajry se vlastně spojí dohromady a budou vytvářet jen kábly. Nejsou kábly nastaveny. Výborně. Výrobu a nahodím to do všech ostatních. Tady ty prostřední dva smeltry se dají dohromady a dělí se na 3 konstruktory na ty, na kopršity. A tady ty, tady ten smeltr se dělí na 2
Ty dělá oba dva wiry a ty dva wiry se spojí do jednoho toho, do jednoho konstruktora, do jednoho. Ale no, storage. Samozřejmě tady na začátku, že jsem idiot, jsem zase nehodil dvojkový pás, protože tam potřebuje dvojkový pás, protože tohle jsou rychlejší. A nic, teďka napojíme elektřinu. Můžeme mít, můžeme fungovat. Poprší ty dráty a wiry, to pojedou. Nevím, jak to psychicky zvládne moje elektřina, protože budu muset zjistit, jestli to budu moct vůbec napojit momentálně. Teď jsem napojil úplně někam do háje, vlastně. Když by to nezvládala elektřina, jediné co udělám, že budu přistavět další 4. Počka, blbost. Já to kravinu, co dělám vždycky. Teď napojím jedno na to sam. Tady z toho prostě musí jít dva, musí jít do těch dvou stran. To posadilo. Tak, tady, no. Tady to fuk. Tady z tohoto. Spůjdeme. Sem. A můžeme jít. To sem. Tím, že tady z toho bychom to mohli na. Ty zbylý tři. Ten, dva, tři. A tady tento by mohl napájet přímo na hlavní síť. To až jdem zjistit, kolik to žere. 53 celkově. A my máme volného. Potřebujeme počítat ještě s tím, že potřebujeme beton, jo? Takže dost možný, že příště prostě budu stavět elektrány. 53. Jo, nám to nevydá beton. Help. Ne, tady to nemůže být. To je blbost, tady to zabírá docela dost místa. To nedosáhne. Dobra. Tady? Tak jo. Jo, počkejte, ještě tam nejsou dva zadané recepty. A to zadáme. Nic až na beton. Bude fungovat všechno. No, super. Beton bude docela pluser, protože já beton docela hodně potřebuju. A tím, že nejede. Jako můžu ještě napojit na biofuel, jo. To není zase takový problém. Tady těchto bychom měli mít dost. Jo. Ale zase potřebuji beton na to, abych tam udělal další platformy a další věci na to, aby to fungovalo lépe. Tady surovin máme dost, já vím, co budu dělat. A půjdu rozšířit továrnu, prostě tam přidělám další 4. Elektrárny vedle toho, s tím, že prostě načervíkuju a tak. To by zas takový problém by neměl. Možná se tam natěžím bokem někde nějaké uhlí a pak to zapojím, celý uvidím. No nic, to by bylo pro naše všechno. Já vám velice děkuji za shlédnutí. Uvidíme se příště, tady já mezi tím udělám tu elektrárnu, protože to budu muset trošku rozšířit, ať jsme trošku stabilnější na elektřinu. A teď bychom dodělali teda beton, děláme oba dva betony a tady bychom z toho udělali ty modular frame, protože ty žerou nejvíc a asi udělám tady do patra, ať tady máme více prostoru. Jo, to bude. No nic, ještě jednou vám děkuji za shlédnutí, doufám, že jste to užili, doufám, že jste se něco přiučili a mějte se zase příště, naschle.